jsou tady Robert Reichl, Jirka Schlager, možná pro leckoho z vás dojemná chvíle. Zkrátka dobře, tady ty dva super hokejisty už neuvidíte na ledě. A celý náměstí, hoši, děkujem a to je ono. Fotčáky jsou nad hlavou. Moment, který vejde do historie. Tak já chlapcům předám mikrofon. Jirka je ten upovídanější. Jirko, zajímají mě v tuto chvíli tvoje pocity, když celý náměstí skanduje hoši, děkujem. No, pocity, já už tady mám pocity úplně od odpoledne, protože je to plný náměstí, tady už nebylo dlouho a bohužel, že to je dneska pro nás ne veselý záležitosti, jo, protože ono skončit s něčím, co děláte celý život, není jednoduchý, ale i přesto je to tak krásný, když je to vidět, že sem přijdete nás podpořit, takže se přijdete s náma pobavit a rozloučit, že vám na to ještě jednou strašně moc děkujem. Jirka Schlager, jedna taková důtěrná otázka. Dámy a pánové, vemte si třeba, že Dominik Hašek nahlásil ukončení kariéry už několikrát a teď v 45 letech vyhrál extraligu. Nechcete si to rozmyslet, kluci? Chtěli byste, aby si to rozmysleli? Já si myslím, že... Tak fajn, za rok zase tady! Tak já u toho mužstva budu furt, tak doufám, že na té střídačce trošku vydržím díl než Kuma. A určitě se nevrátím, určitě ne, a odehrál jsem poslední zápas proti Slavii a tím bych chtěl ještě pozvat na náš úplně poslední zápas, který se bude hrát 30. července v Litvínově a věřím, že přijdete všichni a že bude plný stadion a že se ještě s váma rozloučíme jednou. Bude to tak, že budou hrát proti sobě Albi tým, tedy tým, který si vybere Robert Reichl, a Guma tým, tedy tým, který si vybere Jirka Schlager. Přesto mi nedá se zeptat ještě Roberte tebe svýho času, když Ivan Hlinka ještě trénoval Litvínov, tak tenkrát se nedařilo a on naskočil jako trenér normálně a hrál. Může se to stát taky, kdyby náhodou se nedařilo, že si oblíkneš brusle, vemeš si výstroje, budeš hrát? To by muselo být hrozně špatný a věřím, že se to nestane. Já slyším, tak jak já znám Roberta, že se to stát může, je to hodně reálný, ale tak to uvidíme, jak říká Robert, doufejme, že k tomu nebude muset dojít, že bychom na tom byli tak špatně, že Robert to bude vést to mužstvo tak, aby jsme na tom byli především dobře. A já bych chtěl teda říct, že taky se vracet nebudu určitě, víte, co se mi stalo před rokem, kdy jsem tam zůstal ležet a určitě bych nechtěl dopadnout ještě hůř, takže já vracet určitě ne, ale chci vám říct jednu věc. Dneska slavili mistrovský titul v Pardubicích a jaký mám informace já, tak tady bylo víc lidí. A já vám musím říct, že to je pro nás obrovská odměna a vy ten titul tady jednou být budete, protože neznamená, že my končíme, že končíme s tímhle klubem. My v tom klubu budeme působit dál, ať už jako funkcionáři, trenéři, jakkoliv. My prostě pro ten klub uděláme maximum, aby jednou v tom Litvínově jsme tady stáli, bylo to nacpaný a slavili jsme titul. A to bylo opravdu skutečně velký slib od Jirky Schlagera. Ještě mi dámy a pánové dovolte, abych Jirkovi popřál ke včerejšímu svátku, včera bylo Jirky. Jirko, všechno nejlepší. Marku, děkuji, já bych ti taky strašně rád popřál k tvému dnešnímu svátku. Děkuji. Tak jste si, kluci, popřáli, nicméně přece jenom už jsme trošku najeli na notu dojemnou, aspoň z těch hlasů, co slyším. Mám pocit, že jste skutečně vy všichni Litvínováci, co jste sem dneska přišli, jak Roberta Reichla, tak Jirku Schlagera mile překvapili až dojali. No a my doufáme, že i vám se to dnešní odpoledne líbilo. Chceme to slyšet teď? Yeah! Tak to bylo skvělý. No a protože oba dva kluci udělali hodně, nejenom pro litvínovský hokej, ale pro město vůbec. Tak možná na závěr dát slovo právě jim, poděkování i z té druhé strany. Tak nám dovolte, abychom sem pozvali
generálního partnera HC Benzina Litvínov, pana inženýra Martina Durčáka, za společnost Benzina za město Litvínov, pan místostarosta Martin Klika. Pojďte sem k nám nahoru, pánové, bez vás by taky Litvínovsko hekli, nebo samozřejmě existovat. HC Benzina jako, nebo respektive Benzina jako hlavní sponzor město Litvínov, pochopitelně, to nemusíme říkat. Dobrý večer, dovolte mi, abych tady Jirkovi a Robertovi poděkoval za všechno, co udělali pro litvínovský hokej a samozřejmě i pro město Litvínov. Dále bych jim do budoucna popřál hodně pracovních a osobních úspěchů, hlavně teda Robertovi v jeho nové roli a tak, jak tady řekl Jirka, doufám, že se mu podaří na té lavičce ten titul vybojovat a že to zde oslavíme. Takže pánové, ještě jednou díky. Tolik tedy místostarosta Martin Klika, místostarosta města Litvínov. Tak já bych chtěl poděkovat za sponzora v tomto případě, ale hlavně za fanouška hokeje. Chtěl bych opravdu poděkovat klukům za tu radost, jakou přinášeli nám na mistrovství světa, na olympiádách a nakonec i tady. Za tu naději, kterou poskytují, nebo která vyznívá pro český hokej tím, že se vracejí. Ale hlavně já bych chtěl říct jednu věc, do roka a do dne, nebo když ne do roka, tak aspoň do dvou. Doufám, že se tady uvidíme a že budeme moci slavit a že budeme slavit hodně a dlouze. Díky, kluci. Dámy a pánové, zástupce generálního partnera HC Benzina Litvínov, pan inženýr Martin Durčák, jednatel společnosti Benzina SRO. Tak my samozřejmě děkujeme také městu, hlavnímu partnerovi, zastoupení místostarosti a generálního ředitele a věříme, že budeme je dělat jedině radost. Tak já myslím, že vaše ovace, vaše shodnování hovoří za všechno. Já hlavně myslím, že ty lidi by udělali cokoliv, aby ten moment, který za chvilku přijde, oddálili. Víte, ale bohužel. Já bych ještě, protože už se ten opravdu závěr blíží, já si myslím, že když jsme se tady takhle sešli, že je zapotřebí poděkovat taky spoustu lidem. Já to zkusím shrnout za nás oba, protože jsme spolu vyrostli a myslím si, že jsme toho prožili hodně, tak je pár lidí, kterých si v životě strašně vážíme a myslím si, že jsou to především určitě naše rodiny, ať už jsou to rodiče, manželky, všichni naši blízcí, kamarádi. Těm samozřejmě moc děkujem, že nám umožnili se věnovat naplno tomu sportu a dotáhnout to co nejdál. Samozřejmě je to město Litvínov, které nám spolu s hokejovým klubem dalo před 35 lety šanci se poprvé projet po litvínovském ledě a dali nám takové podmínky, že jsme to dotáhli co nejdál. Dělali jsme potom radost vám tady v Litvínově nebo po celé republice. Vyhráli jsme, dá se říct, co se dalo, mistry světa, olympiádu. Já teda Stanley Cup, já si myslím, že tohle všechno za to vděčíme vám a chtěl bych připomenout pár lidí z těch našich začátků. Například pana Rolenčíka, pana Břízu, pana Černá. Věřím, že vám tím neděláme radost ani sobě, ale bohužel je to tak a můžeme vám slíbit, že opravdu, jak jsem řekl, my tady nekončíme, my tady dál zůstáváme a ať budeme dělat cokoliv, tak ten titul tady jednou bude. Tak my jdeme na to. Dámy a pánové, pan Klika, pan Durčák, Robert Reichl a Jirka Schläger, poslední slova před momentem, na který si vytáhnete mobily, foťáky, kamery, je to tady. Historická chvíle, Robert Reichl, Jirka Schläger, věší brusle a drsna hřebík. A samozřejmě vstupujou do nového života, Robert Reichl si oblíká trenérskou bundu a taky píšťalku. A Jirka Schläger, který vstupuje do politiky symbolicky, takhle. Robert Reichl, Jirka Schläger! Time.
přezdívek Albi, alias Robert Reichla, Guma, alias Jirka Schlager. Díky moc za Nagano, díky moc za všechno mistrovství světa, po kterých jsme se mohli radovat za zlatý medaile a hlavně hodně štěstí v dalším životě. Těšíme se na titul Litvinově, doufáme, že to už konečně vyjde. Dáme pánové, vidíte stylizovaný. Tak přátelé, opravdu, děkujeme moc, že jste přišli a zase někdy na skvělou. Mějte se. Díky vás vám všem. Loučíme se jen vám. Díky za parádní rozluštěnou atmosféru. Litvínové, díky moc a minimálně ve stejném počtu na zimním stadionu Ivana Hlinky. Konkrétně tedy 30. června, kdy bude exibiční hokejové utkání Albi tým proti Guma tým. Patříte všichni na zimní stadion a podívejte se na ten úžasný ohňostroj, který právě končí. Takže ještě jednou ahoj všem a dobrou noc! Dobrou noc! Tak ještě jednou 30. červenec, zimní stadion Ivana Hlinky, Albi tým proti Guma tým, tam jste samozřejmě všichni zváni. Máte poslední šanci vidět kluky na ledě. Mějte se krásně a dobrou noc!